tady Anička už čeká, tak já rychle dám teda Aničce trade. Posílám jí teda Hellrocka, aby měla ještě Hellrocka for index. Oh, hoši, ona mi dala ignore. Ona se odpojila. Děláš si prdel? Hoši, já jsem to věděl. Ona mě normálně skemnula. Takže tu máme Aničku. Hej, najdu si tě. Normálně si tě najdu. Každopádně, hoši, já jsem tu holčinu našel. Tahle mě normálně skemnula, jo. Má jenom 7 friendů. Já se nedivím, že máš tak málo kamarádů, že tady skemuješ. Hele, já si tě zkusím přidat. A normálně od teďka ji budu totálně trestat.